prostorová geometrie, cvičení 1, přečteme si zadání. Doplňte do tabulky počet kostek v označených řadách. Řady máme označené tímto směrem, směrem ze předu, takže jdeme počítat. Řada A, tato řada 1, 2, 2 krychlé, do plánku zapisuji dvojku, do políčka A. Řada B, to je pouze jedna krychlé, řada C. Tady ta je pod řadou A a vypadá to, že je tam stejný počet. Krychlí, takže dvě, jedna tady a jedna tady, ta nemůže poletovat. Pod ní jedna musí být také. No a když se podívám na C a na D, je to stejně, takže tady vidím, že tady jsou dvě, jasně, takže by tam ty dvě měly být také. Takže to je A a B. Řada A nic a pozor, A, B, C, D, takhle budeme dopisovat. Takže řada A, 0 krychlí, řada B, jedna krychle, řada C, 1, 2, 2 krychlé, řada D, také dvě krychle. to bylo hodně lehké. Podíváme se ještě rychle na řešení, máme to správně, takže myslím, že jsme si... To trošku procvičili a budeme moct jít na nějaké obtížnější cvičení.